Dobrý večer, děkuji uctivě. Dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer, děkuji. Teď jsem se dočet, že Česká národní banka je připravena intervenovat, jakmile se koruna přiblíží k 27 korunám za euro, teda spodní hranici, když stojí euro víc, Česká národní banka je spokojená. A jakmile prej se přiblíží, budou intervenovat. A do toho já to pořád čtu a do toho říkají, že to je důležitý, aby byl růst. Že oni musí bránit té koruně, aby náhodou nám nestoupla vůči euro, aby byl růst. Čili já už pár měsíců čtu, jak chudnu, a říkám si, to všechno je proto, aby byl růst. Ale kdo teda roste? A někdo roste zatímco já chudnu, nejsem na blbý straně. Do toho euro oslabilo k dolaru. Že teď já už vůbec nevím, teď já s tou korunou vlastenecky si připadám jako úplně žebrák chvílema. Vůči euro je slabá a vůči dolaru ještě slabší, protože to kleslo euro za tu korunu. A ty mě říkají, že to hlídají, ať se nebojím, že by to stouplo, ta koruna, že mě to pohlídají kvůli růstu. Do toho jsem se stavil v bance, abych se podíval, jak jsem schudnul. A v těch bankách všude je teďko takový to, znáte to, jestli chcete tohle nebo onohle, abyste zmačkli ten knoflík a vyjede ten papírek. A teď vám vyjede papírek, tam je napsáno 930, se podíváte, se odbabuju, tam je napsáno 8. A já jsem si říkal, no ale tak to snad u toho mýho problému, tam třeba už odbavujou 890 nebo 900, ne. A teď jsem znervozněle pozoroval, co přinesly tyhle ty zvonkohry těm institucím, kde to je, ono to není jenom v bankách. Totiž dřív, když jsme tam stáli ve frontě, tak jsme vytvářeli ten tlak na to okýnko, jak jsme tam stáli v tom houfu a některý už jako dávali najevo, já taky, že jsme ochotní si to fyzicky nějak vyřídit. Tak tím, jak oni jsou takhle ztracení a teď vám ukazují ty šipky, váš číslo 615 má jít k okénku 72B, tak já jsem pozoroval, on někoho odbaví, cinkne, že mají číslo 27, ten odešel, by tam byl dva dny, tak se zroutil. A teď já ho pozoruju, co dělá. A říkám si, za jak dlouho dá další 28? Ne, on tam žije, kreslí si. A furt svítí 27 a za 10 minut, link, znovu 27, jakože to urguje. U automatu jsem si pak všiml, že tam, když už mačkáte ten knoflík, tak novinka je, že to tam píše čas, který je v průměru v době, kdy jste přišli na to odbavení. A tam jsem se teda podíval, tam bylo napsáno 45 minut. Přátelé, v některých případech bych mohl být nedožiješ se. A druhá věc je, vraťme se k frontám. Ke klasice. Půjde to rychlejší.